Dnes je ten den, kdy posadím své staré zrcadlovky na poličku a přejdu na bezzrcadlovku. Canon EOS R. Vezmeme ho do práce. Ano, říkám to hned tady na začátku, ještě se k tomu vrátím. Nemá slot na dvě karty, ale to není to zásadní. U Canonu vždycky platilo, že pokud jste si vzali 5Dčko třeba Marka 3 nebo 4, tak jste věděli, co máte dělat. Ta tlačítka byla na stejném místě. Teď, když máte EOS R, nejenom, že ta tlačítka jsou jiná, jako kdybyste měli úplně nový fotoaparát, ale jako kdybyste měli úplně jinou značku. Pokud něco drželo uživatele Canonu u Canonu, tak to bylo právě to, že byli na to ovládání zvyklí. A dnes je ten první den, kdy zjistíme, jestli já stíhám s tímto novým ovládáním to, co normálně dělám v práci. Jako uživatel Canonu mám radost, že můžu tady používat stejné baterie, jaké najdete třeba v 5Dčku nebo v 80Dčku. Pro mě je to obrovská výhoda. Tohle je super, že se to zavře, že vám do toho nepadá prach. Dále mě motivuje fakt, že můžu používat své staré objektivy. Přestože s adaptérem, tak plně komunikují. To je rozdíl mezi konkurencí. Tělo Sony, objektiv Canon. To je velmi častý jev na pracovišti. Protože pořád ty objektivy Canon všichni vlastníme. Další věc, co je plus, je, že má tady ten plně artikulovaný displej. Hodí se to. Hodí se to nejen do práce, ale třeba i takové to vlogování. Prakticky to stejné dělám teď s tímhletím fotoaparátem, který mě natáčí. A výhoda toho selfie modu je, že se vidíte, že prostě někam jdete a pořád vidíte, co těm lidem říkáte, jako teď. Ale teď to mám hodně těžký, protože podívejte se, na čem ten selfie mod mám. Téměř vždycky hned po události mi někdo píše nebo volá, prosím tě, chtěl bych tu a tu fotku. Představte si, že se mi pokazí paměťová karta a já ty lidi musím zklamat. Ne, že nedostanu zaplaceno, ale ještě můžu ztratit zákazníka. A abych to ještě víc vyhrotil, představte si, že máte svatbu. To se hned tak neopakuje. Někteří se to snaží zachránit tím, že by měnili častěji paměťovou kartu. Třeba několikrát za tu událost. Myslím si, že to je ale další překážka, která vás rozhazuje při tom, co děláte. I když my, co točíme s Canonem video, tak my riskujeme normálně, protože video se u Canonu nedá ukládat na dvě karty. Když jsme viděli první takové ty záběry, které ještě nebyly oficiální, tak to vypadalo, že EOS R je nějaký menší. Jenomže není menší. Není to u Canonu výhoda, že máte menší bezzrcadlovku. Sice je to trošku tenší, on to asi není vidět, že když to mám takhle obložené jako chlebíček. Ale ukáž vám to na tom objektivu. Tohle je 24-105. Původní 24-105. Tohle je 24-105 u nové bezzrcadlovky EOS R. Ale ty objektivy jsou stejně velké. Takže to, že máte bezzrcadlovku, neznamená, že máte menší fotoaparát. A takhle už to vypadá s adaptovaným objektivem. Pokud máte armádu objektivů, tohle je určitá cesta. Ale samozřejmě neznamená to, že bychom na tu cestu museli spěchat. Pomaličku si zvykám i na to focení z rozpoznávání tváře. Nejsem si jistý, jak to bude fungovat při rychlých a komplikovaných situacích, ale pořád i tam můžete udělat takzvaný overdrive, jako převzít tu situaci. Můžete pořád na ten displej klikat a říkat, ne, to nechci zaostřit, tuhle hlavičku, chci zaostřit tu jinou hlavičku. To stejné jde i u videa. To bylo zajímavé, že se díváte do hledáčku a můžete u toho videa pořád ťukat na ten displej a říkat, co chcete mít zaostřené. A my vám ukážeme, kde je, a vy si teď můžete popovědět. Není to úplně v pořádku. Není. Už tady při tom prvním focení, při prvním dni, tady s tímto EOS R mám pocit, že to bude velmi náročné. Chtěl jsem exkluzivně asi na 3 události, co mám před sebou, používat jenom EOS R, ale normálně z toho mám strach. Ten fotoaparát mě neuvěřitelně zdržuje. Velmi pomalu se přepíná z fotek na video a zpátky. Myslel jsem si, že se obejdu i bez toho joysticku, že opravdu budu moct ostřit tady tím způsobem, to znamená posouvat prst po displeji. Přestože jsem si to nastavil různými způsoby, tak je to zvláštní. Není to úplně přesné. Trošku vám to začne lítat tam, kam nepotřebujete, zvlášť když spěcháte. Ano, dobře se drží, jako každý Canon. Třeba jako tady ten, co mě točí, 80D. Ale problém je, že ty tlačítka tam, kde mají být, nejsou. Přestože si můžete zvyknout na to, že třeba ten AF je trošku vedle, tak už se vám mění
vlastně celkové uchopení toho přístroje. Tohle bude těžký. Nemyslím to tak, že bych měl rád staré věci, to ne. Jde jenom o to, že třeba když se chcete přepnout na to video, tak zmáčknete mod a info. Pak když se chcete přepnout zpátky na focení, tak zase mod a info. Není to prostě ideální, je to takové celé příliš dotykové. Je to stejné, jako kdybyste třeba řídili auto. Taky prostě držíte volant a máte páčky, a protože prostě při té jízdě potřebujete cítit, že jste ten úkon provedli. A tady ten úkon necítíte. O to jde, zpátky do práce. Pokud jde o pozitiva toho EOS R, tak v podstatě to jsou ty, co známe ze všech ostatních bezrcadlovek. Při natáčení videa se nemusíte dívat pouze na displej, ale můžete používat hledáček. Ta výhoda je v tom, že v ten moment máte obraz ještě lépe stabilizovaný, protože vaše tělo, vaše hlava funguje jako stabilizátor. Ten nejlepší. Nechci z toho dělat kovbojku, ale zřejmě tyhle pruhy vznikly při použití elektronické závěrky, a to v blízkosti toho přímotopu. A tady ještě jednou, vertikálně. EOS R byl už při ohlášení uveden jako přídavek k tomu, co už vlastníme. Normální fotograf si žádný přídavek nekupuje. Kupuje si vždycky to nejlepší, na co dosáhne. A to starší se stává tím přídavkem, tedy záložním tělem. Je tady další den v Otovicích. Dnes tady hraje Olympic. A jak můžete vidět, je tady spousta vybavení, kytary. Já mám taky vybavení. Myslel jsem si, že dnes jdu do práce s EOS R. Šel jsem do práce s EOS R. Jenomže už na začátku jsem tak spanikařil, že jsem ho dal do brašny a vytáhl jsem normální 5Dčko, Marka 3. Mám pocit, že nestíhám. Já nestíhám. Pořád to beru na sebe. Zrovna mi někdo napsal, že ten elektronický hledáček, že se mu s ním nepracovalo dobře. Obecně s elektronickým hledáčkem. A obecně s elektronickým hledáčkem má pravdu. Protože u těch starších modelů, anebo třeba u základního modelu Sony, ten hledáček skutečně může obtěžovat, pokud jste zvyklí na ten hledáček optický. Ale pokud je o EOS R, anebo o A9, anebo o A7 R3, tak tam ten hledáček je velice jemný a používá vysokou frekvenci. Takže máte opravdu pocit, že se díváte na živý obraz. Během koncertu EOS R zase vytáhnu. Udělám pár záběrů z jeviště. Ale na takové ty důležité momenty, třeba že se rychle Lucka potřebuje vyfotit s kapelou celou, s celým Olympikem, tak to zůstanu věrný, ne tomuhle ne, to je 80D, svojí 5D. Protože tam už prostě vím, co to udělá. A ještě když jsme u té výbavy, tak tohle všechno, všechny kytary, jsou jenom Petra. Petr si občas koupí novou kytaru, jako všichni, prostě na ty naše nástroje jsme uchylní. Ale pán mi říká, ale pak se vždycky vrátí k té staré. Takže já jenom doufám, že mě nečeká stejný osud jako Petra Jandy a že se nevrátím ke svým starým zrcadlovkám. Baskytarista a zpěvák Milan Brou měl zrovna něco s nohou a celý koncert proseděl. O to vzácnější je tento okamžik, kdy se v závěru pro diváky postavil a pak se ještě podíval do objektivu. Bezrcadlovka EOS R to stihla. Vážím si toho, protože když vám to pustím ještě jednou, byl to skutečně okamžik. Okamžik. Zrovna začalo úplně pršet, takže jak vidíte, mokré je úplně všechno. Je tady další den v práci. Další den z EOS R. Jsme na Staroměstském náměstí a venku je nádherné počasí. Téměř mrzne a trošku prší. Z toho důvodu tento fotoaparát raději přesunu do tohoto voděodolného batohu Peak Design. A přeci jenom je to půjčený fotoaparát a použiju svůj starý 5D Mark III. Uvidíme se v Otovicích. A už jsme zase v Otovicích. Převlekl jsem se proto, že tady bude pan Špaček dneska. Tak abych tu etiketu příliš nenarušoval. Je to poslední den v práci s EOS R. Tento den spolu strávíme konvertovaně. Oni totiž, ty objektivy od Canonu jsou skutečně kvalitní. A nejsou to jenom ty objektivy od
Dalo by se říct, že ty nové objektivy jsou tak dobré, že si říkám, jestli nepočkat na profesionální bezzrcadlovku od Canonu. Třeba ta nová 50ka ve světelnosti 1.2 je to nejostřejší, co můžete vůbec sehnat. Zatímco na náměstí jsem si tu bezzrcadlovku nevzal, tak pustíme Olinka. Tak, tady v Otvovicích jsem si to zase vzal do ruky, protože přeci jenom tady má člověk víc času. Ale zároveň to je ta informace. Člověk s tím může pracovat, když má čas. Toto je elektronická závěrka, toto je mechanická závěrka. Podobně jako ostatní bezzrcadlovky, i tento Canon trpí těmi neduhy. Pruhuje, má bending. Takže pokud byste chtěli fotit potichu, třeba právě událost, jako byla dneska, kdy si Lucka povídala s panem Špačkem, takže to byla taková talk show, ale v podstatě tichá, tak s Canonem máte smůlu. Přestože jsem si EOS R půjčil do práce, myslím si, že bychom ho měli vzít do přirozeného prostředí. A jeho přirozené prostředí je příroda, procházky. Do práce to není. Ďáblický háj. Stále přemýšlím, co tím fotoaparátem vlastně Canon chtěl sdělit. Protože pan ředitel společnosti nám jasně řekl, že už nehodlá kazit ty nižší modely na úkor těch profesionálních. Bohužel v tomhle těle se nedočkáte ničeho, co je profesionální. Řeknu vám to konkrétně. Lidé chtěli joystick. Sony jim na své bezzrcadlovky joystick přidalo. Lidé chtěli dva sloty na dvě karty. Sony jim ho na svoje bezzrcadlovky přidalo. I na ten základní model. Co udělal Canon? Canon odstranil joystick a dal nám tam jenom jeden slot na jednu paměťovou kartu. Nechápu. Jestliže potřebujete dohnat konkurenci, která má 5 let náskok, tak přece nemůžete se vracet do minulosti. Na tohle žádný výzkum a vývoj nepotřebovali. Jsou to věci, které mají dávno k dispozici. Pořád zažíváme marketing z 90. let, kdy se to lepší dávalo do vyšších verzí fotoaparátů. Ale jako to platilo tenkrát, když nebyla konkurence. Ale dneska i v tom nejmenším těle, třeba od Fuji, je vidět, že se vejde všechno. Ta technologie se tam prostě vejde. Už se nedá vymlouvat na to, že technologie se vejde jenom do obřího těla. Obří tělo je výborný nástroj z ergonomického hlediska. Takže to, co zaostává u Canonu nejvíc, je výkon procesorů. Dobře je to vidět třeba u jedničky od Canonu. Jednička kdysi dávno, v roce 2016, měla dva procesory DigiC 6. Jenomže tyto procesory ukládaly 4K video v Motion JPEGu a technologie Motion JPEG je z poloviny 90. let. Ten wrapper nedělá nic jiného, než že ukládá jeden obrázek za druhým v JPEGu. Tam není žádná efektivní komprese. Takže pokud byste chtěli 1DX Mark II používat na reportáž ve 4K, tak diskové pole zaplníte třeba za týden. Mohli bychom říct, že Canon poskládal to, co měl na skladě, dal to do tohohle těla a začal to prodávat. Jakože se konečně lekl toho, co se děje u konkurence. Protože, co tam dal? Dal nám tam senzor z 5Dčka, Marka 4, ale i ten senzor z toho 5Dčka je vlastně už starší. Dá se říct, že obstarat zároveň elektronický hledáček při fotografování nebo při záznamu videa mu dělá šílený problém. Dost často, když fotografujete, tak ten elektronický hledáček se škube. A je to mnohem horší, než když vám třeba u normálního optického hledáčku lítá zrcadlo. To zrcadlo takhle mrkne a je pryč. U tohohle fotoaparátu uděláte snímek a za chviličku se ten obraz škubne. A to vám totálně rozhazuje zážitek z fotografování. Ale nejenom zážitek, ale vlastně si nejste jistí, jestli máte zaostřeno. Protože ostřící bod máte pokaždé jinde, než se nachází hlava, kterou potřebujete zaostřit. Místo přerušení obrazu, tedy stmavení hledáčku, ukazuje EOS R vyfocený statický snímek. Možná si mysleli, jak budeme žasnout, že stále vidíme obraz. Ale ve výsledku má tenhle podvod, opakuj podvod, katastrofální důsledek. Prakticky se během fotografování díváte na minulost. Nikdy jsem se necítil víc odpojený od fotografovaného objektu. Nevidíte, kam se bude pohybovat. Všechno ostatní bych dokázal své domovské značce odpustit. Ale tímhle to zabili. Vlastně, když fotíte a máte takovouhle nejistotu, tak nejenom, že uděláte víc fotek, ale bohužel těch fotek, těch použitelných, je rapidně málo.
Už je trošku zima, vzal jsem si rukavice a tím se dostávám k tomu, co nám Canon vymyslel nového. A to je tady ten jejich touchpad. Dá se ovládat v rukavicích, ale není to nic příjemného. Pokud nám chtěli ukázat něco nového, tak nám to měli udělat tak, jako se to dělá s malými dětmi. To znamená, vezmete kolo, dáte tam kolečka navíc, uděláte z toho čtyřkolku a potom to dítě, jak se postupně učí držet stabilitu, no tak mu ty kolečka dáváte nahoru, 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 až jim je úplně odděláte. Tak to si myslím, že je dobrý postup. Ale natvrdo něco oddělat, aby jsme si na tom takzvaně vymleli hubu, to je špatně. Když jsem si vyzvedával tady tento kus na otestování ve Foto Škoda, tak měli všechny ty modely, které mají určené k testování, rozpůjčované. Ale speciálně pro mě vybalili úplně nový kus, který je určený k prodeji z krabice, včetně toho objektivu. Už z toho důvodu jsem chtěl lidem ve Foto Škoda nabídnout, že po otestování si ten Canon koupím, protože Canon je moje značka. Bohužel, tento přístroj není vhodný do práce, takže ho musím vrátit. Ale když už jsme u Foto Škoda, tak vám řeknu něco trošku jiného. Nedávno se mi pokazil batoh Peak Design. To je tady tento, co mám pořád na sobě. Tento batoh jsem zanesl do Foto Škoda, protože tam jsem si ho koupil. Tam jsem si ho vybral, protože ho měli skladem. Dostal jsem nový batoh. Samozřejmě to je politika Peak Designu, ale ta pohodlnost, že to můžete vyřešit pod jednou střechou, je naprosto úžasná. Stejně tak jsem se ve Foto Škoda dozvěděl něco o servisu Sony. Funguje úplně stejně jako ten u Canonu. Nic se nikam neposílá za hranice. Všechno opravují tady. Proč o tom mluvím? Protože Sony je značka, o které pořád uvažuji. O tom si řekneme zase jinde. Tohle mi něco připomíná. Podobně jsem adaptoval svoje objektivy Canon na Sony. A už to máme i u Canonu. Bylo jasné, že musí přijít. Bylo to vidět všude kolem. Jestliže posunujete senzor blíž k tomu objektivu, tak se mění charakteristika toho objektivu. Má to svoje výhody. Právě proto ten nový bajonet máme. Ale právě proto to mělo přijít dřív. Říkám to proto, že ty staré objektivy, co máme, tak můžeme adaptovat nejenom u Canonu, ale i jinde. Je celkem jedno, kde začneme znovu. Protože ty RF objektivy znamená začít znovu, kupovat nové objektivy. Dost často mi někdo píše, a co color science? Protože to je něco, čím se Canon vyznačuje. Že třeba pleť podává nádhernou barvu. V době výpočetní fotografie, a to nemluvím o iPhoneu nebo Google Pixelu, ale o Lightroomu a Photoshopu, už není možné spoléhat jenom na to, že Canon má nějaký lepší color science. Všechny tyto věci se dají nastavit. Nastavoval jsem je dávno předtím, než jsem věděl, že je to nějaká výhoda u Canonu, ten color science. Také podle skladových zásob vidím, že ten fotoaparát se neprodává. Pokud se uživatelé jakékoliv značky začnou ohlížet jinam, tak je něco špatně. Před lety jsem tohle vůbec neřešil. Vůbec mě konkurence nezajímala. Kdybych byl od Canonu, tak se takového nezájmu zděsím. Ale když jsem se o tom bavil právě v Foto Škoda s prodejcem, který už byl zkušený, tak mi na to říká v klidu. O první Sony taky nebyl takový zájem. To až teď se na ně stojí fronta. A já si znovu říkám, má tohle Canon zapotřebí? Zatím to vypadá tak, že všechno, co mám na té poličce, tak si dám zpátky do brašny a to, co půjde na poličku, bude bezzrcadlovka. Respektive, tu bych tam ani nedával. Dal bych tam ty objektivy. Objektivy RF jsou skutečně kvalitní. Těším se na to, co nám Canon ukáže, pokud jde o bezzrcadlovky, které ty objektivy budou ovládat. Se stabilizátorem, prosím. S dvěma kartama a s joystickem. Děkuji.